Ahoj děti, podíváme se na stranu 7 a na úvodním žlutém rámečku si zopakujeme písemné sčítání a potom i písemné odčítání. Takže se podíváme na příklad 377 plus 415. Máme pěkně pod sebou zapsány jednotky, desítky i stovky. Při písemném sčítání počítáme vždy od spoda nahoru a říkáme plus a počítáme od jednotek přes desítky až ke stovkám. Tak jdeme na to. 5 Plus 7 rovná se 12. To je dvojciferné číslo, to se nám tam celé nevejde. Takže zapíšeme pouze dvojku a jedničku připíšeme k vyššímu řádu, čili v tomto případě k desítkám. A sčítáme dál. 1 plus 1 rovná se 2, plus 7 rovná se 9. Zapíšeme devítku. Pokračujeme na stovkách. 4 plus 3 rovná se 7. Takže výsledek tohoto příkladu je 792. Zopakujeme si ještě písemné odčítání, opět pěkně pod sebou zapsané jednotky, desítky i stovky. Od spoda nahoru počítáme, ale tentokrát říkáme, a kolik je, dopočítáváme. Začínáme od jednotek. 7 a kolik je 3? No to nejde, my musíme vždycky dopočítávat k vyššímu číslu. Takže půjčíme si desítku a uděláme ze trojky třináctku. 7 a kolik je 13? No to už jde, 6. Šest. Šestku napíšeme a jedničku přičteme k desítkám menšitele. Sem. Dáme to dohromady. Jedna Plus 4 rovná se 5. A kolik je 8? A 3. Napíšeme osmičku. Pokračujeme u stovek. 3. A kolik je 6? A 3. Takže výsledek příkladu 683 minus 347 rovná se 336. Tak to byla taková ukázka. Jdeme do cvičení 1 přečteme si zadání, vypočítejte. Takže já vám vypočítám první příklady u Ačka i u B. potom vám dám možnost, abyste si to vyzkoušeli sami. Tak jdeme na to. Co je tohleto? Sčítání. Není tady žádné znaménko. Začínáme od jednotek ze spoda nahoru. 3 plus 6 rovná se 9. Desítky. 3 plus 2 rovná se 5. Pětko napíšem. 4 plus 3 Rovná se sedm. Tak tohle byl velice jednoduchý příklad. Tak ještě ukázka odčítání. Jedeme na to. Osm a kolik je šest? Nejde, půjčím si. Desítku, osm a kolik je 16. Takže to je osm. A nezapomenu, když si něco půjčím, musím to vrátit sem vrátím, dám to dohromady, 1 plus 0 rovná se 1, ale odčítám, čili dopočítávám dál. 1 a kolik je jedna a 0? 3 a kolik je 9 a 6. Tak, ukázky nyní. Si můžete vzít tušku papír, pěkně si to opište a vypočítejte, přerušte si video, vypněte a za chvíli vám ukážu výsledky. Takže vypínáte teď a počítáte. Tak výborně, kdo má vypočítáno a zapnul si video, tak mu ukážu výsledky. Tak, u těch prvních příkladů tohle máme dobře. Tady vám to taky tak vyšlo. 4, 9, 7, 8, 8, 4, dobře. A teďka se podíváme na odčítání. Máme dobře, takže a 2, a 4, a 1, a 1, a 1, a 4. Hm? Tak. A komu by to ještě nestačilo, máme tady další příklady. Takže můžete zase obsat nějaké příklady, vypnout si znovu video, no a za chvíli ukážu i výsledky těchto příkladů, takže vypínáte znovu teď. No a kdo si zapnul video, má vypočítané další příklady, tak tady je řešení. Takže takhle 8 6 7 8, 2, 8, 9, 5, 9. A teďka odčítání. Pozor, tam jste mohli udělat chybu, kdybyste si nenapsali pěkně pod sebe jednotky a desítky, protože tady nejsou žádné stovky. Takže 4, tady jste si museli pučit a 12 je 8, vrátili jste 7, zase jste si museli pučit a tady jste vraceli 1 a kolik chybí do 8, 7. To byl náročnější příklad, tady jste si zase museli pučit, vrátili jste a tady pozor, 5 a do 10 5, vrátili jste 3 a do 10 7, vrátili jste 2 a do 3 do 1. Tak. Máte? No tak já si myslím, že pokud tyhle ty příklady jste dobře vypočítali a všechny, že už docela slušně umíte písemně sčítat a odčítat.